igelitové obaly. Nechali je tam rolníci, měli v nich sváču vodníci. Zobali vrabci, zobali igelitové obaly. U bocí ptáci kynuli, někteří málem zhynuli. Stalo se mi včera ráno, šel jsem od milé právě. Vrabec blbý jako stěna, brávoral proti mě v trávě. Sofa se držel na nohou, křicho měl nafouklé, naříkal. Za chlupy jsem ho uchopil, ke zvěrolékaři utíkal. Doktor ho proklepal, změřil tlak, vypumpoval z něj igelit. Než půjde vrabčák na vojnu, bude už dávno zdráva fit.